Možná na začátku bych chtěl říct, že děkuji tady organizátorům, že mě pozvali na tento seminář, protože téma lokálních ekonomik a alternativních modelů je mně poměrně blízké, a to ze tří důvodů. První důvod je, že se bankovnictvím nebo těmi metodami financování zajímám na Karlově univerzitě, kde učím bankovnictví, finanční trhy. O finančních trzích jsem napsal několik knih a právě mimo jiné jedna knížka je česko-anglická o bankovnictví jako vysokoškolská učebnice, kde budu zrovna používat definice, které za chvilku uvidíme na prezentaci. Takže to je první věc, ta teoretická část, praktická část. Pracoval jsem 5 let v ČSOB a také jsem pracoval několik měsíců v Americe na Manhattanu v jedné malé investiční bance, nebyl to Goldman Sachs teda. Takže to už je další věc praktická. A třetí věc lokální ekonomiky. Já jsem během svého studia a během svých teď výzkumných aktivit prezentoval svůj výzkum nejen na zahraničních západních, řekněme univerzitách v Americe, na Zélandu, v Londýně, ale i v Indii, například Brazílie, Kostarice, a doteďka tam mám plno přátel, takže opravdu lokální ekonomiky a alternativní modely jsou velice, velice mi blízké. A poslední věc, jenom technická, mám připravenou prezentaci, některé slajdy jsou v angličtině, za což se předem omlouvám. Důvod je ten, že zhruba je to přesně na den, za měsíc budu prezentovat v Americe na State University of New York a následně poté na Harvardu, takže se omlouvám, že něco v angličtině, ale budu se snažit to vysvětlit a přeložit hlavní myšlenky. Takže já se v dnešní prezentaci rozdělil do 5 hlavních částí. Po úvodní informaci bych se podíval na bankovnictví vůbec, proč máme tady ty banky a podobně. Potom bych se podíval něco k bankám a k současné krizi a jaké mohou být po naučení. A na konci bych se stručně zmínil o alternativních modelech, které už tady nastínila paní kolegyně. A na konci bych se z toho snažil udělat některé závěry. Takže když se podíváme úvodu, jestli nás čeká nějaký bankovní dynamik, když vidíme tu krizi. Teď já jsem tam teda připojil ještě jeden obrázek tady Goldman Sachs, jo. Jestli opravdu něco takového, takový skandál nás dá čekat, můžeme čekat, jak uvidíme z mojí prezentace, tak já myslím, že to se dá přímo očekávat s velkou pravděpodobností. Takže teď další slide je. Jo, už to funguje, to dobrý. Základy bankovnictví. Slyšeli jsme tady definici od Tomáše Ježka. Já jsem tady navíc ještě tři různé definice, co je banka. Vlastně je to instituce, která sbírá peníze a poskytuje úvěry. A je jedno, jestli se podíváme do Evropské unie, nebo jestli se podíváme i do českých klubů a hájů, jak to definuje Česká národní banka. Tady bych jenom chtěl, bych měl poznámku k těm družstevním záložnám. My jsme se tady bavili o kapitálu 30 milionů, tak tuším, že banky mají minimální základní kapitál 500 milionů. Jo, a právě jak jsme se tady už bavili o tom, že Česká národní banka je ten regulátor těch družstevních záložen. Ale když se podíváme na tu praktickou stránku, ta banka opravdu je tady od toho, aby vydělávala peníze, jak říká Tomáš. Protože když se podívám na klasickou definici, tak ten management má dělat to, zvyšovat hodnotu pro akcionáře, ale tam je to důležité v podmínkách rizika. A když to riziko se špatně řídí, tak prostě vidíme, co se na krizi, co se může stát. A to, co je důležité zmínit, jsou i informace. Jo, finanční trh, ten je důležitý při konání asymetrické informace. To znamená, že některé subjekty mají více informací než ty další. A banky dělají to, že ty informace sbírají a pak se snaží efektivně alokovat ty peníze. Jo, podotýkám, že se snaží. Ale na konci si musíme říct, že opravdu, když se bavíme o alternativních modelech,
kde chceme mít například neúrokové bankovnictví, tak musíme hledat to někde jinde. Prostě u těch bank to jsou soukromé subjekty a je to nějaká péče i řádného hospodáře. Ale teď proč vůbec teda máme tu banku? A už jsme to tady slyšeli. Banka pracuje s cizími penězi, protože má plno malých věřitelů a má nějaký základní kapitál a akcionářů. Takže obvykle ten kapitál je třeba jenom 10%, to znamená 90% peněz té banky jí nepatří. To je jeden z důvodů regulace banky. Ale když se podíváme teď v posledních dnech, že ty banky by měly řídit to riziko, ale Goldman Sachs například, já jsem tam s paní napsal, řídí si rizika. Ono to je velice pěkné uzavřít obchod a ne, jedna strana jakoby, já bych možná dal příklad, že si vsadíte na basketbalové utkání, sadíte si na to, že vyhrajou domácí, mezi tím se dozvíte, že hostující tým přijede, ale má chřipku, přijede s dorostencema, takže už asi jako nevyhrajou. Vy ale nicméně najdete někoho, kdo si to furt myslí, že vyhrajou ty hosti, vy mu to neřeknete. No a potom vy dostanete poplatek jak od toho, co sadil na domácí, i na ty, co sadil na ten hostující tým. Ale jako je to biznisové, ale otázka je té morálky, jestli tohle to je správné. Že? Ale když si podívám na Goldman Sachs, já jsem tady dal schválně graf z Bloombergu z dneška, samozřejmě takovéto skandály, ty finanční trhy, tam se reflektují povětšinou, čili propad akcí, já tuším, že někdo zmiňoval 13 miliard, že přišli akcionáři Goldman Sachs a teď mimo jiné už dávají žaloby na tu banku. No a teď je teda otázka, jak to regulovat. Zase teď víme, v Americe tento týden neprošel nový návrh regulace na časová souslednost. Goldman Sachs není jistě náhodná, samozřejmě. No ale je otázka teda, jak regulovat ty banky. Já tady mám IMF, Mezinárodní měnový fond, který i teď ve své zprávě z minulého týdne o finanční stabilitě navrhuje nějakou daň na ty banky, ale je tam plno otazníků, k tomu, kterým se můžeme dostat během diskuze. Takže teď, když jsme se podívali na to, jak ty banky si vedly během krize, a na začátku si musíme říct, že krize, jak jsem to říkal na začátku, nebo bankroty státu tady byly, jsou a budou. Tady je jenom takový graf, který nám to ukazuje a nedělejme si iluze, že do 10 let tady zase nebudou další bankroty. Takže jsou tady nějaké i cykly, takže bude to tady. Tady je spíš hezký obrázek toho, jak banky ztrácely na hodnotě mezi červencem 2007 a lednem 2009. Modrá barva ukazuje, jakou hodnotu měla banka v polovině 2007 a zelenou potom v lednu 2009. A když se podíváme například na Citigroup, tak tam je to opravdu velice, velice výmluvné. Takže během krize banky určitě nebyly vítězy. Ale co je zajímavé, že v současnosti největší banky jsou čínské podle tržní kapitalizace. To je spíš jenom pro informaci, podle aktuálních, tuším, že teď tady mám ještě, jsou první tři, teď aktuálně jsou první dvě, třetí je JP Morgan. Ale to je spíš si uvědomit, jakoby, že teď, jak Čína opravdu a země BRIC countries jsou velice významné, jejich význam roste, tak i čínské banky jsou největší. Ale teď, jak jsem říkal, jeden anglický slide od Mezinárodního měnového fondu, který nám ukazuje, kolik bylo odepsáno špatných aktiv. To znamená, kolik ty banky už přiznaly a kolik ještě zbývá přiznat. A nutno říci, že taková ta vínová barva, to je zhruba třetina ztrát ještě nebyla rozpoznána, to znamená ještě furt je v bilancích bank, takže nás čeká to, nebo respektive banky čeká, že budou ještě stovky miliard muset nějakým způsobem vyrovnat v rámci svých zisků. A proto tady mám toho kostlivce, to je furt kostlivec ve skříni, který tady je a je to i výzva pro regulátory, jak se s tím potom vypořádají. No a tak nesmíme zapomenout na to, jak teda ty banky, jak se jim dá